Ještě. Takže teď jste viděli malé pejsky a takové pejsky, kteří jsou spíš na takovou tu zábavu. Máme tady německého ovčáka, psa, který dělá i služební kynologii s policisty, ale i přesto umí takové různé jiné triky. Buc. Ale. Buci. Popros. Dobře. Pojď, fly. Fly. Pojď, tady. Popros. Ne. Lehni. Že se líbí se válet dneska jenom. Pojď, fly. Sedni. Je to zvědavý pes. Má sice 5 roků už, ale neuteče jí nic. Všecko musí prozkoumat, všecko musí zjistit, kde co je, taková naše všetečka. Fly. Lehni. Sedni. Lehni. Okolo. Ne. Fly. Halo. Halo, jsme doma? Pojď. Fly. Pojď. Nejsme doma. Onem. Mě zajímá všecko okolo, no, co je tady nového, ještě se nepřivítala s nikým. Ne. Fly. Pojď. Skončili jsme. Tak zkusíme, co ještě tady holky nedělali, takové ty triky už viděli, zkusíme třeba aportování předmětů. Tady máme jako aportovací činku, někdo s ní posiluje a naši pejsci ji aportují, tak snad Fly bude mít chuť aportovat teda na nás, na druhou stranu radši. Tak pojď. Fly. Hej. Fly. Přines. Dobře. Pojď, pojď. Výborně, hezky. A ještě tady máme potom pár netradičních předmětů, které by nám Fly třeba mohla přinést. Máme tady takový zvoneček. Zkusíme, jestli nám ho Fly přinese. Fly. Přines. Tak, krásně. Pak tady máme klíče. Když se vám někde ztratí třeba klíče, tak Tak Fly vám je najde a donese. všichni pejsci nechcou brát do pusy kovové předměty, ale Fly je to jedno. A potom tady máme i třeba mobil. Když někomu spadne mobil, tak i ten Fly donese, aniž by ho rozkousala. Jdu si takhle na procházku a náhodou mi spadne mobil. Teďka, kde mám mobil? Fly, pojď, dívej. Fly. Tady to už jsme našli. Ne, hledej mobil. Hledej. Kde ho má panička? Hledej. Tam už jsi daleko, tam jsem nebyla. Fly, ne? Já bych Fly. Mobil. Hledej, dobře, hledej. Tady, Fly. Asi dneska nemá čuch, ztratila nám čuch Flya. Fly. Pojď, hledej mobil. Že mobil není podstatný k životu. To je A dobře, už hledej. narazila na něj, kde je dobře. Paráda. Šikovná. A kdyby měla dát náhodou třeba někdo žízeň, Já, pane Ladi, tak dej se pestovat pivečko, pivo. klidně pivečko nám Flya donese, jo? Láďo, chceš psa, co nosí pivo? Já jo. A kdyby náhodou, tak i donese, odnesl ho, ale nehaž ho. Tak se Sedni. je schopná přinést i krýglík. Zatím jsme ji tedy nenaučili nosit plný. Teď jsem se chtěla zeptat, jako jestli Ale to plánujete. Fly, přines. Musí přijít na to, jak ho chytit. Fly. Flyo. Ne? Když tam A něco... tam cítí nějakýho ženicha. Ne, tak plný to nepůjde. Takhle samozřejmě musela by se naučit ho brát z vrchu. Na tom jsme ještě nepracovali, ale No paráda. je to v plánu časem. Čekej. Tak, výborně. A teď zkusíme spolupráci dvou Ne, psů. ne.
Flyinko. Fly. To má potom. O, vodu. Aha, ona chce vodu. Máme tam vodu? Kanisto plné vody. Ale pro psa. Fly. Lehni. Já myslím, já bych řekla, že oni můžou pitnou vodu, ne? Z kohoutku. Když je zřízeň. Když je řízeň, tak se nedá nic dělat. Fly, pojď, na. Když já už slyším tu vodu téct. Dobře, dobře. Pojď ke mně. Já jim dám vody, Sedí. já? Jak Amerika. Stačí. Nikdo Na, známe, pejsi sedni. potřebou vodu, že jo? Sedni. Lehni. Vstaň. Vstaň. Hedy. Dobře. Super. Pojď. Pojď. Na. Pojď. Okolo. Hedy, okolo. Pojď sem. Ne. Fly. Sedni. Nezlob. Fly. Okolo. Hedy. Okolo. Okolo. Na. Jak se nám motají, nemají náladu dneska na cvičení. Pojď. Okolo. Hedy, okolo. Honem, pojď, jdeme. Super, Výborně, pojď, jdeme. super, to je ono. Okolo, super, pojď, pojď, pojď. Ještě, ještě. Pojď, ještě. Nedá se, no. Vždycky není posvícení. Tak to měli natrénované hezky. Hedy. Hop. Tomeo. Milé. Hedy. Pojď. Super. Šikula. Šikola. Hotov jsem, že? Tak děkuji.